Já vás teda vítám na našem dalším společném setkání, už na to ani nešáhnu, omlouvám se. Poprosím, jestli nezavřete dveře, ať nekřičíme zbytečně do chodby. Jinak dneska jsem si zapomněl svůj talisman, to je z hodiny, tak to asi nedopadne dobře, ale tak uvidíme, třeba nás to překvapí příjemně. Na začátek, aby jsme teda dostáli slibům, já si to už zkusím hnout. Jo. Na začátek bychom dostali slibům, tak bych rád teda řekl něco k přípravě Wikihesel a k tomu teda, co vás čeká a nemine, jako ta vaše seminární povinnost, a potom samozřejmě se budeme věnovat seriózně dalšímu tématu k přednášení. Tak, jednak teda podotknu, že já tady jenom přetlumočím stručně to, co najdete v detailnější podobě v SISu, to znamená, máte tam jak tento PDF dokument, tak Wordovský dokument o tom, kde čerpat a jak psát. Nicméně aspoň několik slov k Wikipedii a její důležitosti bych si rád neodpustil. Tak. To, co vás teda čeká, je, že pevně doufám, že nejpozději ve čtvrtek či pátek tento týden vám pošlu link, přes který teda se přihlásíte a budete mít možnost vybírat ze seznamu Wikihesel. Ještě před tím linkem v ideálním případě teda vám bude k dispozici ten seznam těch Wikihesel, to bych vás zase informoval, kde ho najdete s největší pravděpodobností přímo v SISu. Podotýkám, prosím vás, že když si budete vybírat z toho excelovského seznamu, tak radši vyberte toho víc, protože když se pak všichni zalogujete, tak pokud se nezhroutí server, tak byste se mohli zhroutit vy sami z toho, že se vám nepodařilo vybrat to, co jste právě zamýšleli, takže radši mějte víc želízek v ohni. A režim, dopředu říkám, je v zásadě dvojí. Buď upravujete stávající Wikiheslo na Wikipedii, to znamená, není úplně dobré a vy byste mu měli něco přidat, nebo tvoříte zcela nové heslo. Jo, jsou dva možné režimy, prostě některá ta hesla neexistují, která v tom seznamu budou, některá existují, ale potřebují něco přidat. K tomu, abyste teda rozumně zpracovávali, tak byste měli aspoň něco vědět o tom, z čeho a jak čerpáme. Poměrně důležité je to rozlišení, které tady svítí vedle mě, na tři typy zdrojů, které teda v tom vědeckém životě můžeme používat. Úplně nejcennější, leč obtížně někdy sehnatelné, jsou zdroje, které označujeme jako primární. To je prototypicky například nějaká vědecká studie, která přišla s nějakým vědeckým zjištěním jako první článek někdy v knížečce, případně třeba i nějaká biografie, deníky a tak dále. Potom existují zdroje sekundární, to jsou prototypicky teda knížky, které teda prošly nějakým standardním recenzním řízením a obsahují zpravidla nějakým způsobem přechroustané, bych řekl ošklivě, ty primární zdroje a zpravidla teda i pedagogicky teda jsou nějakým způsobem rozumně zpracovány. V fuzovkách ještě o řád nižší zdroj je ten zdroj, který označujeme jako terciární, který čerpá prototypicky z těch sekundárních, někdy z těch primárních zdrojů, to jsou nejtypičtěji encyklopedie. Takže si uvědomte, že to, co vy vlastně budete dělat, je připravovat právě součást takového terciárního zdroje, ale měli byste sahat minimálně do těch sekundárních zdrojů, v ideálním případě, když se vám podvede, sahnout i do těch primárních zdrojů. Ale rozhodně, prosím vás, by Wikipedie neměla vypadat tak, že bychom tam jenom napsali, v Britannice na straně 325 se píše a v Britannice na straně 335 se píše a v fotonaučném slovníku se píše. To bychom opravdu nepřinesli příliš nového, ale opravdu máme sahat sem, případně sem. Tak, ze zdroji byste měli pracovat tak, jak se ve vědě standardně pracuje, to znamená, citujte seriózní zdroje. To, že si přečtete v Blesku, že někde vyzkoumali, a teď se omlouvám Blesku za negativní reklamu, že někde vyzkoumali nějací bizarní vědci někde na nějaké úplně podružné univerzitě v Jihoafrické republice, že něco nějak je, není, prosím vás, seriózní vědecký zdroj. Oproti tomu, když prostě si přečtete třeba článek v Nature, což je jeden z nejprestižnějších žurnálů, tak tomu opravdu věřit můžete. Vždycky byste měli
citovat to, odkud čerpáte, varuju před tím přejímat cizí myšlenky, než kvůli cizí texty, bez toho, aniž byste citovali. Ostatně i to cvičení, když to tak řeknu, s těmi wikihesly děláte i proto, abyste se právě naučili správně citovat, ideálně v tom formátu, který je ve Wikipedii. Další důležité upozornění, měli byste vždycky ideálně používat těch zdrojů víc, aby skutečně bylo z víc stran třeba potvrzeno, že si něco nemyslí jenom nějaký jeden šílený autor, ale že skutečně v zásadě vědecká komunita se shodne na nějakém závěru. Ideálně, tak jak to tady máte v závěru té pasáže, nekopírujte texty, ale přetlumočte je vlastními slovy. To, co dáváte dohromady, a to není hanlivé označení, je takzvaný kompilát, a to je v zásadě prostě zase nějak nově přetlumočená látka z několika zdrojů a je to v zásadě taky přínosné. Tak, tady máte doporučení teda od jednoho z wikipedistů, kteří studovali tady u nás na fakultě, jak to dělat. Jak on píše, nejdřív všechno v fotovkách shromáždit, popsat a pak si to pročíst a vypisovat si nějaké poznámky, až teda, jak on píše, se vytvoří hromada papíru na první pohled s nesmyslnými výpisky a pak z toho teda něco přechroustáte. Protýkám, že je to na vás samozřejmě, jak budete tvořit, ale ideálně možná opravdu už nějaké základní poznámky mít, abyste pořád nemuseli listovat v nějakých článcích, knihách a dávat to dohromady. Tak o tom, jak citovat, to tady vykládat nebudeme. To si můžete samozřejmě přečíst. Důležité je, aby ten wiki článek, který buď budete upravovat, anebo nově vytvářet, aby měl tu standardní strukturu, která na Wikipedii je běžně dostupná. To znamená na začátku nějaký úvod, pak zpravidla i nějaký obsah u těch obsáhlejších článků a pak jedou ty jednotlivé partie a na konci části, které jsou nesmírně cenné, zejména pro ty, kdo s tím článkem pracují, tak je článek referencí, to znamená to, na co je odkazováno přímo v tom seznamu. Pak je část věnovaná teda literatuře, která se tomu tématu věnuje a pak v ideálním případě, že ještě víte o tom, že tohle téma souvisí s tím a tím, dá ty související články, případně nějaké ty externí odkazy. Tak, důležitá věc, kterou tady máte i tučně, máte tady o tom hodně, to, co máte dodržovat, je encyklopedický styl. Prosím vás, do Wikipedie nepatří hodnocení typu četl jsem článek Soukupa, ale přišel mi úplně hloupý. Samozřejmě, že vám může přijít hloupý, ale na Wikipedii tohleto jiným nezdělujte. Jiná věc by byla, kdyby novák někde napsal, že článek Soukupa je hloupý. V jednom článku se kritizoval jiný článek. Pak samozřejmě to do Wikipedie bude patřit. Ale snažte se opravdu v zásadě o neosobní formulace v duchu toho, jak standardně ta wikihesla na Wikipedii jsou tvořena. Tady pak máte teda ještě několik teda drobností. Rozhodně, prosím vás, nepatří vulgarizmy ani obecná čeština do Wikipedie. Snažte se držet spisovné normy českého jazyka. Vidíte tady třeba ukázku toho, že opravdu nemáte zanášet nějaké familiární výrazy typu Valda naspíval píseň XY, ale máte uvést celé jméno příjmení. Snažte se opravdu dodržovat veškerá ta doporučení tak, jak jsou, včetně toho, jak máte psát o těch jednotlivých lidech. Tak tolik jenom stručně k tomu, jak formálně fungovat. A teď případně, kde se inspirovat. Tak i když tušíme, že ty terciární zdroje nejsou úplně nejhodnotnější a ideálně by neměly být ty základní použité ve Wikipedii, tak pro prvotní orientaci bych doporučil v zásadě dva zdroje. Jeden, ten, který tady uvádím, to znamená Velký sociologický slovník 1 a 2, to jsou taky obrovský bychle, kterými by se dalo asi poměrně solidně mlátit po hlavě, já nevím, jestli by to k něčemu vedlo u někoho. Je sice už relativně obstarožní, vydám v roce 96, to znamená, že redakce končila tak někdy odhaduju v roce 94 či 3, takže už neobsahuje úplně novinky, ale pro prvotní seznámení s těmi základními tématy, kterých jsou tam pojednány tisíce v těch heslech, tak si myslím, že opravdu velice solidní zdroj, česká sociologie nemá lepší.
Druhý zdroj, ale který bych vám doporučil, když budete tvořit ta hesla, případně teda upravovat ta stávající, určitě se zároveň podívejte na to, co je ve Wikipedii anglické, případně kam vedou odkazy z Wikipedie anglické, pokud tam teda takové heslo už je, protože to vám může poměrně výrazně pomoci. Tak, pak jsou základní učební texty, které tady máte předeslané. Samozřejmě, že v tom seznamu by ideálně měl být i guidance, ale není tam, protože to předpokládám, že všichni víte, že taková učebnice, když je povinná pro tento kurz, existuje. No a pak, prosím vás, nebojte se ptát. Moje obecná rada vůči studentům vždy platí, ptejte se, protože jenom tak budete aspoň na chviličku v poklidu, že něco víte do té doby, než zase zvíte, že něco nevíte a pak se zase máte ptát, ale s klidem se ptejte. Každý z vás bude mít přiřazen nějakého toho konzultanta, to objevíte v té tabulce, budete tam mít i e-maily ty konzultanty, takže když fakt prostě máte nějakou pochybnost a ten konzultant prostě vám v fuzovkách zavařil tím, že teda vymyslel, že takové makové heslo máte dělat, tak mu to vraťte. A zeptejte se ho, no dobře, když chceš tvořit takový heslo, tak mi poraď, kde se o tom mám něco dozvědět. Měl by vám v ideálním případě rozumně poradit. Podotýkám, rozhodně, ale za vás to heslo nenapíše. To od konzultanta nečekejte. Tak, pravidla pro psaní Wikihesel jsou, prosím vás, ne nějaká striktní pravidla, která bychom nějakým metrem měřili a vždycky perfektně dodržovali, a jsou to spíš taková doporučení. Takže když budete psát něco nového, tak v ideálním případě, když to teda nebude něco super obsažného, byste se měli vejít cca do těch dvou normostránek. Záměrně tam máte i tu cifru, že to je teda v přepočtu 3600 znaků, včetně mezer. Jo, tak je definovaná normostrana. Odkazujte a tak dál. A s tím, že prosím vás, pracovat budete v ideálním případě přímo v tom prostředí Wikipedie, protože už tuším 2 roky má editor, který v zásadě připomíná Microsoft Word, takže kdokoliv z vás, kdo umí psát na počítači, umí psát i v tom editoru na Wikipedii. Samozřejmě tam je ten programovací režim, ale ten předpokládám, že nebudete používat. Když budete upravovat stávající heslo, tak samozřejmě nelze čekat, že k tomu přidáte třeba 2 stránky, ale cokoliv, co přidáte, je zajímavý. Minimální přidaná hodnota, vyjádřena teda kvantitativně, by měla být cca 0,5 strany, to znamená ve znacích 900, s tím, že zase odkazovat a tak dál. Cokoliv přičiníte, určitě přičiníte dobře. Zároveň prosím vás, nebuďte depresivní, když něco přičiníte a nějaký snaživý wikipedista vám to odmaže nebo upraví. V tom tkví právě princip a kouzlo Wikipedie. Samozřejmě, že si můžete o tom wikipedistovi myslet, že je blázen a že vám ublížil a tak dále, ale to ponechte s klidem na něm. Tak, vzory, citování, odkazování na zdroje, to jsme si povídali. Máte tady odkazy třeba na takový ukázkový článek Dějin sociologie, pěkný, navíc teda velice obsažný. Platí, že teda z Wikihesla můžete získat 4 body do testu navíc. S tím, že ale hodnocení může být také neprospěl, když prostě pošlete něco, co nepřipomíná ani vylepšení stávajícího Wikihesla, ani nové Wikihesla, nesplňuje standardy a pak teda standardním výsledkem většinou bývá, že prospíváte. Podotýkám, že se snažím nabádat konzultanty k tomu, aby k vám byli milí, vstřícní a zároveň, aby co nejvíckrát ocenili vaše snažení tím, že ocení teda ta vaše Wikihesla jako vynikající a přidají vám ty 4 body. Jenom podotýkám, abych předešel případné otázce. Když prostě budete mít nějakou tu 4člennou skupinu, která stvoří Wikihesla, který je vynikající, má dostat ten bonus, tak samozřejmě každý z vás jednotlivě dostane ten bonus do toho testu. Nikdo nebude zkoumat, jestli tohle psal Novák a tohle Nováková a tak dál. Připomínám, že termín pro odevzdávání, to znamená v reálném světě teda jednak vytvoření do Wiki a druhak byste měli teda poslat to Wiki heslo ideálně v nějakém wordovském formátu tomu svému konzultantovi, je do konce listopadu. Tak, vždy to, prosím vás, opravdu dělejte dvojím způsobem, pošlete ve Wordu, případně třeba v kurzívě to, co jste změnili u stávajícího Wiki hesla a zároveň to ukládejte do Wikipedie. Pokud samozřejmě nechcete tvořit do té Wikipedie, pak vás k tomu nikdo nebude nutit, ale je to trošku škoda, že ta vaše práce nepůjde vstříc světu, ale zůstane jenom někde na papíře, respektive v počítači vašem a počítači konzultanta. Tak tolik teda Wikihesla, jsou-li nějaké otázky k tomu, tak samozřejmě teď je ta správná chvíle, než budeme pokračovat dál.
Zvedám zrak, nevidím žádnou ruku. Takže výjdu z toho, že budu předpokládat, že má paměť mě úplně nešálí a že minule jsme skončili výklad prvního strukturně funkcionalistického paradigmatu, konkrétně výkladem toho, co přičinil k Parsonsově koncepci Merton. Je to tak, nebo se šeredně pletu? Tak super. A pojďme teda k těm dalším dvěma zbývajícím hlavním paradigmatům. Já pak se zmíním ještě o třetím, aby jsme teda měli tu paletu bohatší a měli jsme ty přístupy bohatší. Tak, přístup, který označuje Giddens jako symbolický interakcionismus a příbuzné směry. Někdy, třeba profesor Keller v tom českém prostředí, označuje ty jednotlivé přístupy souhrnným označením, že to je takzvané interpretativní paradigma. Můžete si vybrat, co je vám bližší. Tak, když vezmeme ty základní teda směry, ještě, které v rámci toho máme, tak ten symbolický interakcionismus, zase aby jsme to vtělili do nějakých jmen, tak je bytostně spojen se jménem George Herberta Meada. Vidíte, že to je v fuzovkách poměrně starý muž, míněno těmi životopisními daty, blízko teda těmi daty i těm klasikům, byť teda už je pokládán za toho sociologa, který by dělal označován jako moderní. Na ně navázal Herbert Blummer, který teda i ten výraz symbolický interakcionismus vynesl na svět a v zásadě to teda všechno tak nějak zosnoval. No a povíme si o dvou takových příbuzných koncepcích, ze kterých možná mrazí, možná naopak vám přijdou přiléhavé, a to sice o Goffmanově dramaturgické perspektivě a Garfinklově pokusničení skrz jeho Bridge Experiments. Tak, začněme stručně se třemi východisky, které teda v sobě nese ta teze toho symbolického interakcionismu. První premisa říká, že lidé nejednají tak nějak předprogramovaně, ale jednají na základě významů, které věcem připisují. Obecně bychom mohli říct, že teda jednají subjektivně, díky tomu tvrdí teda symboličtí interakcionisté. Ten význam, který lidé připisují teda věcem a na základě níž jednají, je odvozen od toho, že my se nějakým způsobem setkáváme, interagujeme, proto je to symbolický interakcionismus, a nějaké ty významy tomu v uvozovkách v těch našich interakcích, v těch našich komunikacích, setkáváních připisujeme. No a taková, řekl bych, nejvolno myšlenkářtější teze, premisa toho symbolického interakcionismu je ta třetí. Říká, že ty významy, které my utváříme v těch našich interakcích, nejsou jednou provždy dané, ale že mohou docházet nějakých změn skrz teda ty naše interpretace. Teď samozřejmě domyslíme-li tohle v extrému, tak kdybychom teda permanentně měnili významy nějaké zažité, tak bychom se z toho asi zbláznili. Představte si, že prostě vy byste se naučili, dejme tomu v jednom dni, že tahle barva je černá, a druhý den odpoledne už byste smlouvali, že je hnědá, třetí den červená, čtvrtý den modrá a tak dál. Jo, takže zase to není tak, že všechno měníme a všechno posunujeme. Nicméně skutečně prostě spousta věcí v čase má svůj vývoj, a to i včetně třeba významu nějakých slov. Ostatně označení symbolický interakcionismus, už jsme říkali, od čeho pochází to interakcionismus, tak symbolický je proto, protože říká, že ty naše interakce se odehrávají skrze nějaké ty symbolické systémy, a samozřejmě tím nejvýraznějším symbolickým systémem, který nám v těch interakcích slouží pro nějaké to v fuzovkách smysluplné dorozumění se, je zejména teda jazyk lidský. Teď prosím vás nehodlám rozvíjet tezi o tom, nakolik se lidé liší v užívání jazyka od nějakých ostatních živých tvorů, protože tam bychom se dostali na hodně tenký led, protože jak se ukazuje, tak jak jsme byli namyšlení, že jsme sami, tak už se všechno postupně v biologii mění. Když bychom srovnali ty dva přístupy, o nichž teda jsme nad tím hovořili, symbolický interakcionismus a strukturní funkcionalismus, tak bychom mohli zjednodušeně, prosím vás, berte to skutečně jako extrémní popisy, říct, že symbolický interakcionismus v zásadě říká, hlavní v fotovkách tvůrce společnosti jsme my, jednotlivci, kteří interagujeme, utváříme ty významy, posunujeme ty významy,
A v zásadě je to strašně jako voluntaristická myšlenka. My jsme pány světa. Prostě vteřinu od vteřiny my nějakým způsobem utváříme ten náš živý svět. Ostatně, když položím otázku, kdo byl včera na imatrikulacích, zvedněte ruce, jasně, skoro všichni, tak bylo poměrně zajímavé to utváření světa vámi pozorovat, protože si pamatuju, že v tom jednom sledu těch imatrikulací, a teď omlouvám se, pokud je tady přítomen, ten první hoch, pokud si dobře pamatuju, tam přišel a připomínám, že ty imatrikulace teda se váží k nějaké té přísaze a má se přisahat na to žezlo, a ten hoch tak jako zvedl ruku, jako když se hlásí nesměle ve škole, zůstal asi metr od toho žezla a odešel dál. Tím se v zásadě utvořila poměrně jasná situace a v zásadě signál pro ty ostatní, co mají dělat, takže pak jsme tam měli asi 100 snaživých žáčků a žákyň. Teprve potom někoho napadlo, že slyšel v té instruktáži, že teda má přisahat na žezlo a všechno se v fotovkách dobře obrátilo a skutečně byly složeny sliby tak, jak měly být. Tak to jenom, aby jsme viděli, jak opravdu ten voluntarismus funguje. Jo? A nikdo nedonutil tuhle sadu těch zhruba 100 teda imatrikulovaných studentů jít znova a přisahat na žezlo a ne zkoušet teda přihlašování žáčků na základní škole. Takže voluntarismus, interakcionismu v praxi. Strukturní funkcionalismus naopak tvrdí, ne, jsou to nějaké ty velké struktury nad námi, které v zásadě determinují, proto tam používám i toho výrazu determinismus, to naše jednání, a v zásadě to naše jednání je dost předurčené a my teda máme ten manevrovací prostor poměrně malý. Z hlediska zaměření, jestli je to ta velká společnost nebo ten jedinec, tak ten symbolický interakcionismus míří na nás, na ty jednotlivé součástky a opravdu se snaží v duchu té weberovské tradice porozumět tomu jednání toho jednotlivce. Někdy proto používáme výraz, že dělá mikrosociologii. Oproti tomu ten strukturní funkcionalismus, který hovoří o všech těch systémech, subsystémech, co jsme jich minule měli v těch parasoncovských tabulkách, ten prostě jede tvrdě zhora a říká prostě to, co je zajímavé, opravdu je tam někde nahoře ta celá společnost, ty systémy a tak dál. Označujeme to jako makrosociologie. A jednání v duchu teda té weberovské tradice v symbolickém interakcionismu je opravdu ta základní skladebná jednotka, která je vždy individuální, vždy se snažíme porozumět těm individuálním významům a tak dál. Musíme znát kontext. Oproti tomu teda ten strukturní funkcionalismus říká, když prostě budou takhle nastavené podmínky, tak jste ty lidi pomalu téměř jak roboti a jedete v jednom režimu. Tak, stručně ještě něco málo k symbolickému interakcionismu, my se o tom ještě budeme potom zmiňovat v samostatné přednášce, ale jeden z těch základních poznatků George Herberta Meada, který mimochodem patřil k těm velkým duchům, kteří zjevně nechtěli zaplevelovat knižní trh, takže za svého života nikdy nic nenapsal, ale jeho kniha, která byla vydaná posmrtně jako Sebraný přednášky, se teda stala bestsellerem a dodnes se teda překládá a vydává znovu, tak popisovala, že to, že jsme schopni nějakým způsobem nějakých těch interakcí ve společnosti, je zapříčiněno zejména tím, že v nás je jakoby takové dvojí já, česky se to blbě opisuje, protože ta angličtina je v tomhle tom trošku zdatnější, ale to, co říkal Mead je, a my se znova ještě o tom potom zmíníme samostatné přednášce věnované socializaci, že my opravdu na začátku jsme v fuzovkách jenom jedno to velké ego, které pořád jenom něco chce, typicky, že ta miminka prostě jenom pláčí, protože chtějí tu jíst, tu spát, tu něco dalšího. A v zásadě si neuvědomují, že je něco okolo nich a že něco by taky mohlo chtít něco po nich. Teď ale, že jo, když se na to zase podíváme prismatem třeba té přednáškové situace, vy už tady jste jako plnohodnotné členky a členové společnosti, dokonce od čerejška akademické obce, že jo, bychom teda byli hyperkorektní, a víte, že se od vás něco chce. My už jsme se o tom zmiňovali v tom konceptu rolí, to znamená, teď se tady od vás asi v zásadě teda žádá, že tady tak jako pokorně sedíte, sklopené hlavy, nikdo moc jako nekřičí, dokonce nikdo ani nespí, pokud dobře vidím, a zároveň ještě posloucháte a zapisujete si. Neboli vytvořilo se něco, co je vlastně nějakým vaším kontrolním mechanismem zvenku, to, co popisuje ten mít pod tím označením mí, to, že jsem schopen na sebe nějakým způsobem nahlížet a v fouzovkách vstřebávat nějaké ty požadavky, které na mě mají nejdřív nějací ti blízcí druzí a potom v zásadě celá ta velká společnost. Tady konkrétně od vás teda ta akademická obec očekává v duchu toho včerejšího slibu, že teda si zasednete na nějaké ty přednášky, semináře, budete studovat a ještě by z toho mělo mít list o všestranný užitek, jak jste včera slibovali.
Budu doufat. Tak, pojďme teď k drastičtější perspektivě, která teda v zásadě navazuje na ten symbolický interakcionismus, a to je perspektiva, kterou označujeme jako dramaturgická, Irvinga Goffmana. Slavná kniha vyšla už v roce 1959. Máte tady ten anglický titul. V Česku byla přeložena, tuším, o 40 let později, to znamená už jaký řádku let máme teda v knihovnách a na pultech knihkupectví. A český překlad je doslovným překladem německého a zněl teda v češtině Všichni hrajeme divadlo. Je to poměrně zajímavé, nicméně paradoxně bych řekl, že ten název český a německý byl trošku výstěžnější než ten hyperkorektní, teda politický název v té originální angličtině, a odšlo. To, co Goffman v zásadě v této nepříliš obsáhlé knížce řekl, bylo následující. Vy, já a my všichni, prostě jak tvoříme tu společnost, tak jenom pořád jedeme jako divadelní herci nějaké předstírané role. To znamená, to, co děláme, v zásadě vůbec není prostě to, jak reálně bychom se chovali, kdyby tady kolem nás ta společnost nebyla, ale je to všechno jedna velká hra. Teď my si to divadlo dokonce nahráváme tamhle a podotýkám, že teda tento týden bych vám měl poslat i odkaz na ten kanál ISS, kde teda ta videa budou. Nicméně, v zásadě, kdybychom dohnali do extrému tu situaci třeba přednáškovou, tady tu dnešní, v tom Goffmanovském slovníku, tak jeho slovníkem by se dalo říct následující zhruba. Soukup včera někdy večer s hrůzou zjišťuje, že bude mít dnes přednášku z úvodu do sociologie. Zjišťuje zároveň, že vůbec nic neví o tom, co bude vyprávět, a protože imatrikulace se mu moc líbily, tak jí byl zapít se všema funkcionářema a v zásadě ví, že ten večer už nic nového nezví. Teď jenom podotýkám teda, aby to bylo korektní a prosím vás, nepopotahovali jste mě po soudech, že máte učitele, který je alkoholikem, jsem téměř rizím abstinentem, takže teď je to čistě hypotetická situace. Ráno různě teda nachází Soukup různě po bytě knihy, které by tak mohl využít přednášce, a rychle teda v dopravě, když se blíží na fakultu, dočítá to, co by potřeboval říct na přednášce. Jenom podotýkám, že jsem dnes dorazil na fakultu fakultním skútrem, takže nebyl moc času číst teda v reálu. Pak by samozřejmě teda mohl přijít sem, jak říká Goffman, aby jsme použili ten jeho slovník, ze zákulisí nebo ze zadní scény na tu hlavní scénu, na to jeviště. On používá přímo ty termíny z divadelní vědy. A tady prostě, že jo, prostě se Soukup tváří, jakože prostě tohle už dávno věděl a že všechno uměl a může vyprávět o všem možném, co se v úvodu do sociologie má odehrávat. Dodávám, že tahle knížka byla šokem dost výrazným pro americkou společnost, protože si představte situaci po druhé světové válce. Amerika samozřejmě nebyla tak drasticky postižena válkou jako Evropa. Měla bezprecedentní ekonomický rozvoj, sněla si ten svůj American Dream o tom, jak všichni budeme, že jo, bohatí a milionáři, a najednou tady někdo říká, no možná, že budem, ale ono je to všechno jako taková trošku jako falešná hra a my jako moc nejedeme férově. To příliš neprospělo. Mimochodem dodávám, že tato knížka je nesmírně čtivá, takže s klidem teda zapátrejte v knihovničkách. Otázku, kterou nechávám vám, je, proč předstíráme, a otázka, nakolik předstíráte ve svých životech, to je, nakolik teda jste věrni tomu, co popisuje Goffman. Troufnu si ze zkušenosti vlastní osobní dost dílčí říct, že když jsem měl možnost poznat Ameriku a můžu srovnat s českou společností, že mi přijde, že se v Americe předstírá přece jenom o něco víc než v Česku. Protože to jejich how do you do, how are you, které ostatně rozpitváme ještě jinou perspektivou, je opravdu předstírání extrémní. Tak, pojďme k dalšímu teda americkému profesorovi sociologie Haroldu Garfinklovi, který přišel s perspektivou, kterou označoval jako etnometodologie. To znamená, to, oč se snažil, bylo popisovat metody, kterými se lidé vlastně snaží vykládat smysl života a světa.
To, co on řekl, že mají dělat, a podotýkám, že k tomu vyzýval své studenty, bylo to, čemu říkáme narušivé experimenty, nebo ty breaching experiments. A tady máte jednu takovou tu klasickou ukázku toho jeho experimentu, jak to bylo. Teď si samozřejmě do toho dostaňte ten americký kontext, že jo, který opravdu začíná tou typickou otázkou how are you, a to i když opravdu přijdete do restaurace, kde vás nikdo nezná, ale nikoho nezajímá, že jo, jak se máte. Ostatně možná bychom v Česku a na Slovensku mohli debatovat o tom, jestli když přijete dobrý den, přijete opravdu dobrý den, ale to bych nerad rozpitvával. Nicméně student byl poučen, že na to má reagovat. Jak to myslíš, jak se mám? Ptáš se na mé zdraví, na mou finanční situaci, na to, jak mi to jde ve škole, jak mi to jde v práci, na brigádě a tak dál. Vidíte, že klasická reakce bylo zaskočení. Vy jste narušili opravdu tu standardní sociální realitu, protože na otázku how are you se standardně očekává fajn a ještě se zeptáte jeho a je to odbyto, že máte pozdrav za sebou. A vy tady najednou do toho pitváte a tenhle ten člověk, že jo, zoufale teda, zhroutíte mu tu jeho sociální realitu, kterou má, reaguje a říká, hele, já jsem chtěl být jako slušný, já jsem vůbec, mě vůbec nezajímal, jak se máš, jako sorry, ty jo, prostě všechno je to úplně jinak. Tak slavné dílo teda Garfinkla pochází z roku 67, Studies in Methodology, to v češtině nemáme, máme jenom tuším něco málo ve slovenštině dostupného z Garfinkla, ale jinak je to teda ke čtení poměrně těžké zase ve srovnání teda s předchozí dramaturgickou perspektivou. To, co Garfinkel vypozoroval, ale v zásadě podle mě zdravý rozum každého jednotlivého z nás, jak jsme tady by vysoudil, bylo, že to, co je důležité, je cosi, čemu se říká sdílené porozumění. Když se vás někdo zeptá otázkou, co jsi dělal včera, pak se neočekává, že byste řekli, jo, včera, já to jsem v 6.30 stál, no, pak teda už to nešlo jinak, než že jsem musel na toaletu, pak jsem si skočil do koupelny umýt zuby, pak jsem si udělal kávu, pak jsem posnídal a tak dál. Ale standardní odpověď na otázku, co jsi dělal včera mezi kamarády, bude asi prototypicky, právě protože máte to sdílené porozumění. Jo, včera to jsme pařili tamhle v tom klubu. A ty prosím vás, já vám nepodsouvám to, že vy se někde upíjíte, stejně tak jako nepodsouvám nám, že se někde upíjíte, protože jsme všichni nesmírně slušní členové akademické obce i členky, aby jsme nevylučovali dámy, jak poznamenala správně paní prorektorka. Zároveň teda dva fenomény, teda, které s tím souvisí. Indexikalita, to je v zásadě to porozumění kontextu, a reflexivita, to znamená reagování na tu skutečnost. Tak tím se nám ukončila ta prezentace, kterou jsme měli dovyprávět minule, a pojďme teda směle pokračovat do té další, jinak teda zase v duchu toho, co jsem slíbil, jsem se snažil nahrát dosis, takže máte k dispozici vždycky před přednáškou. Tak, opusťme teda interpretativní směry a jejich zaměření na jedince a pojďme zase na ty velké společnosti a velké celky, to znamená v zásadě na tu makrosociologickou perspektivu, i když uvidíte, že tady bude trošičku narušená mírně, a to sice na teorii konfliktu. Tak základem určitě jsou ty marxovské myšlenky. Myšlenka těch třídních bojů v zásadě dala pokračovat mnoha autorům. Nicméně podotýkám, že existuje, a tak se i to traktuje, jak marxovská, tak i nemarxistická verze teorie konfliktu. Takže se můžete setkat s těmi, kdož v zásadě Marxe odmítají, ale myšlenkami mu mohou být relativně blízko. Zmíníme tři autory pro jednoduchost, takové reprezentanty. Charles Wright Mills, který teda založil něco, čemu říkáme kritická sociologie, což je poměrně asi zajímavé, protože opravdu začal v úzovkách rýpat, zase jak jinak, když byl Američan, než do té americké společnosti, a nejenom do americké společnosti, ale i třeba do americké sociologie, a opravdu říkal, že to je hlavní úlohou sociologie, právě být takový dotěrný a rýpavý, ukazovat, že ne všechno je to pozlátko, co se třpití. Přišel zároveň s tím pojmem, který tuším, že jsme zmínili na první přednášce, to je sociologická imaginace. Bavili jsme se o tom, co to je sociologická imaginace?
tak zmíníme. Raul Dahrendorf, tentokrát teda putujeme do Německa, byť teda svůj život potom akademický zakončil v Británii, který v zásadě teda hlásal, že ty konflikty jsou úplně všude, nejenom jak říkal Marx na úrovni nějakých tříd, ale že jdou od nějakého rodinné úrovně až po úroveň mezinárodní. No a tu v uvozovkách mezinárodní teorie konfliktu, jak bychom to mohli označit, ale nepoužívá se toho výrazu, tak potom do extrému asi dohnal Immanuel Wallerstein, který teda hovoří o teorii světového konfliktu. Tak, Charles Knight Mills v zásadě základní tezi, teda, kterou by nám mohl přinést o tom, jak je možná společnost, tak by asi zněla, že teda ta společnost je utvořena právě díky tomu, že lidé mají odlišné zájmy a skrz nějaké to řešení těch konfliktů mezi nimi se teda ta společnost permanentně utváří. No a lidé teda jsou odvislí od toho, jak tyto struktury, které existují, nás mění. A cílem sociologie je rozumět těm procesům, které jsou v pozadí. Dodejme, že Mills zejména teda se věnoval těm svým poznáváním někdy těch 50. až 70. letech minulého století a přišel teda s konceptem nějaké té mocenské elity, kdy varoval tehdy, podotýkám, pokud vám to přijde aktuální třeba v české společnosti nyní, tak uvědomte si, že už tehdy teda taková varování v americké společnosti existovala, před propojováním elit z řad ekonomických, politických elit. Ukazoval, jak třeba jednotliví lidé, chvilku jsou top manažeři nějaké velké korporace, pak se stanou velícími důstojníky v Pentagonu a tak dál. A to, čeho se Mills bál, bylo, že ty elity, které takhle vládnou v zásadě napříč těmi sférami, by jednou mohly prohloubit výrazně konflikt ve společnosti a dokonce maloval čerta na zeď, když jsme to řekli, to jest varoval před tím, že by mohla vzejít další válka, která už by taky nemusela dopadnout dobře, protože samozřejmě Mills byl plně vědom toho, že jaderné zbraně jsou na scéně. Tak, velice slavnou knihou a konceptem Charlesa Wrighta Millse zase můžu doporučit, protože je to nesmírně čtivé dílko Sociologická imaginace. S tím, že Mills tady varuje právě před tím, aby jsme spolehali jenom na ten zdravý či selský rozum, jak jsme se o tom bavili v první přednášce, ale říká, že to, co musíme vždycky vzít v potaz, je jednak nějaká naše osobní zkušenost, ale pak zároveň nějakou širší perspektivu a zároveň nějakou znalost historie. A díky tomu jsme schopni teda nahlédnout na problémy. Prototypicky třeba Mills ukazuje na to, že prostě když je někdo nezaměstnán, tak automaticky nemůžeme šmahem si říct, jo, tak to je línej člověk, který prostě jako nechce pracovat, tak budiš mu to přáno, protože to je spravedlivý trest, ale musíme vzít potaz, že opravdu prostě zrovna třeba se stalo to, že dejme tomu státní rozhodnutí třeba nějakého vládního činitele škrtlo prostě pracovní pozice pro 10 000 lidí a tenhle ten je jeden z těch 10 000, protože prostě se odbůral nějaká část průmyslu. Takže kombinace dějin a individuálních zkušeností je součástí toho, čemu říká Mills sociologická imaginace a v zásadě říká, nikdy nevycházejte jenom z té vaší individuální zkušenosti, pak ty vaše výklady a porozumění budou výrazně zkreslené. Podotýkám, že proto ten pojem je velice známý a v zásadě skoro všichni s ním operují ve všech učebnicích, ho najdete. Je to opravdu jedna z těch nejslavnějších koncepcí. Tak, tady máte jenom stručný přehled teda konfliktů, které deklaroval Dahrendorf ve svých dílech. Opravdu můžeme začít na té nejjednodušší úrovni až po tu mezinárodní, s tím, že ale Dahrendorf relativně konformně s tím, co hlásal Marx, zejména teda zdůrazňoval ty konflikty mezi společenskými třídami a i on sám teda v tom používání toho pojmu společenská třída pokračoval. S tím, že návaznost teda potom byla, že na té mezinárodní úrovni už říká, že tam nejde o boj mezi kapitalisty, dělníky, ale je to boj o moc. A třídy nově, na rozdíl od Marxe, definuje na základě té moci. To znamená, už si uvědomuje, že se proměnila struktura společnosti, že už tady nejsou nějací ti vykořisťovaní dělníci a zlí buržoazní řídilové, kteří špatně řídí své továrny a vykořisťují ty dělníky, ale říká, že v zásadě ten základní konflikt, který by popsal Marx v té dnešní společnosti, by byl mezi podřízenými a nadřízenými. To znamená, že vlastně tu roli těch zlých v
té marxovské koncepci reprezentovaných těmi kapitalisty by dnes teda převzali asi ti zlí manažeři. A pojďme k poslednímu teda představiteli teorie konfliktu, a to je Immanuel Wallerstein, který je až teda extrémní v těch svých črtách těch soudobých společenských systémů. A dokonce jako jeden z prvních, což je samozřejmě poměrně zajímavé, ale i logické, s ohledem třeba na to, že on když začínal s těmi svými spisky, tak už se začalo debatovat o těch fenoménech, jako je globalizace, tak rýsuje takovou povahu celosvětového konfliktu, což je výrazně nové. S Marxem našli společné vodítko, a to sice to, že do budoucna lze předvídat teda přechod toho kapitalistického systému k socialismu. A v zásadě ta jeho teorie světového systému je takovou reakcí na dělení světa na nějaký ten první, druhý a třetí. Co byly země druhého světa, případně co byly země prvního a třetího světa, zejména studenti teritoriálních studií jistě tuší. Tak co byl první a třetí svět a co byl druhý svět? Tak kapitalisti byli první, no. Socialisti byli třetí a... Pravidla ty země, kterým se říkalo tak pěkně jako rozvojové. Byl takový pěkný politicky korektní výraz. Děkuju. Tak, to, co líčí Wallerstein, je, že teda svět se dá pojmenovat teda nějakým tím výrazem světový systém a je to výsledek teda toho, jak historie plynula. A svět obecně se dá rozdělit do takových tří dílčích celků, které označujeme jako centrum, v tom anglickém teda originále core, pak teda nějaká ta periferie, to je ten druhý okraj, a mezi tím je teda něco, co označuje jako semiperiferie. Česky to asi není úplně ideální, jsou to překlady z angličtiny, ale i v českých teda textech o Wallersteinovi se to takto používá. V zásadě bychom to mohli obrazně vyjádřit tak, že teda ta periferie slouží tomu centru a ta semiperiferie má takový smíšený charakter. K centru se chová v uzovkách taky jako ten poslušný otrok, ale k periferii se chová jako ten nadřazený pán a vládce. Jinak v těch Wallersteinových spiscích, to je v těch knihách, můžete najít i mapičky toho, jak ten svět je pěkně teda rozdělen na ty tři části, i včetně teda nějaké drobné dynamiky. A ukazuje se tam, že prostě ty názvy v zásadě odpovídají tomu geografickému rozložení. Znamená, že to centrum je opravdu někde uprostředka, pak okolo toho ten prstenec vytváří ty semiperiferie a pak někde jsou zatím ty periferie. Tady máte to, jak popisuje Wallerstein současný světový systém. Říká, že teda v tom centru, samozřejmě logicky, je teda ta Severní Amerika, Japonsko, Západní a Střední Evropa, východ Evropy, Čínu, Brazílii, Mexiko a některé ty další latinskoamerické země považuje za semiperiferii. No a zbytek světa teda už spadá někam do té periferie, s tím, že teda i Wallerstein teda neuzavírá to jednoduše tak, že by nebyl možný posun. No. A jako drobný bonus navíc jsem ještě na dnes ráno nadřel, ne, dělám si legraci, ale jsem ještě si řekl, že vám povím něco málo o teorii, která se označovala dříve jako teorie sociální směny, a nověji zpravidla jako teorie racionální volby. Základ těchto koncepcí můžeme najít někdy zhruba v 50. letech u George Kaspara Homense, což byl teda zase další z velkých duchů americké sociologie, který v zásadě přišel s tím, že si tak nějak asi přečetl něco málo z psychologie a něco málo z ekonomie, a to zejména té části, které říkáme mikroekonomie, a začal teoretizovat o tom, že vlastně ten koncept toho racionálně jednajícího aktéra, který kalkuluje nějaké ty zisky a ztráty, je poměrně rozumný a v zásadě se dá i v sociologii použít. Teorie sociální směny se to v zásadě nazývá proto, protože ten koncept tvrdí, že stejně tak jako když jdeme někam do obchodu, tak poměřujeme to, kolik bychom za něco chtěli dát, to, čemu že ho říkají ekonomové užitek, s tím, kolik to opravdu stojí, a když teda případně že ten náš užitek teda převýší tu cenu vyjádřenou zpravidla v penězích, tak jsme ochotni zakoupit. Tak Humans říká, že i v tom reálném fungování nás, jednotlivců, v zásadě takto směňujeme. A teď samozřejmě ten koncept může dopadnout děsivě, já tady za chvilku přečtu nějaký citát, abyste věděli, že i tak děsivě dopadl teda, jak se dalo předjímat,
Ale skutečně prostě například to, že vy jste ochotní něco pro někoho udělat, když on pro vás něco udělá, je v zásadě náznak toho, že na tom Humansově tvrzení bude něco pravdivé. Když se posuneme dál a knihu, teda, kterou tady třímám, tak je kniha teda nobelisty z řad teda ekonomů Garyho Beckera. Je to teda výbor z jeho díla, který se v češtině jmenuje jako Teorie preferencí. A ten posunul tu koncepci ještě dál, dokonce teda za to získal Nobelovu cenu a používá ji v zásadě na všechny aspekty lidského života a říká, že skutečně ta racionální kalkulace je přítomná téměř všude. Takže hovoří o takových věcech, jako je třeba sňatkový trh. A mluví o tom, že teda tam se směňuje nějaká krása žen za bohatství mužů. A podobné věci. No a aby jsme ukázali, že to je skutečná věda, aby jsme teda jenom nepředstírali vědu, tak jsem si tady vybral citát, který ukazuje, jak nahlíží Garyho Beckera skrze teda ty své formulky a tak dál na co si tak niterného, jako je láska a otázka, jestli se to dá vtěsnat do té teorie racionální volby, ale jak vidíte tady z pera Beckera, ano. Takže cituji a prosím vás, pokud nebudete rozumět s výjimkou teda studentů IS, kteří rozumět povinně musí, tak buďte v poklidu. Becker píše, pro analýzu důsledků lásky a dalších citů pro preference a chování vyjádříme užitek ženy F jako UF rovná se a v závorce je potom XM, MFM, AFM a CFM. MM je proměna, která ukazuje, zda F, to je ta konkrétní žena, je či není vdaná za muže M. AFM je láska a další vazby, které ji spojují s M a CFM jsou transfery od F k M, jestliže uzavřou sňatek. Předpokládám, že A a M jsou komplementy, takže pravděpodobněji vstoupíme do manželství s někým, koho milujeme, vyjádřeno teda tady parciální druhou derivací užitku podle M a A, který je větší než nula. Zdůrazňuji, že rovnice nezávisí na znaménku parciální derivace užitku podle A. Sňatek sebou může nést silné city a přesto snižovat užitek parciální derivace užitku podle A, který je menší než nula. Masochistické a jiné zvrácené důvody mohou člověka dohnat k manželství s někým, kdo ho duševně či tělesně zneužívá. Je přirozené, že se vyhýbá seznámení s někým takovým, přestože by si ho až se zaplete vzal. Zbývající část této kapitoly pojednává o obvyklejší situaci, kdy k manželskému partnerovi pociťujeme náklonost a lásku, neboli parciální derivace užitku podle A je větší než nula. Také uznávám, že ačkoliv je láska k manželovi potřebná, většina mužů a žen bere v úvahu, jaké bude manželství z hlediska dětí, majetku, společenského postavení a dalších sňatků. Produkční funkce manželství pro tyto ostatní sňatky může být vyjádřena a další rovnice. Takže vidíte jenom aspoň náznakem koncepci teorie racionální volby z pera opravdu nobelisty. Mimochodem největším znalcem Garyho Beckera je váš přednášející úvodu do ekonomie pan doktor Kameníček, který o tom napsal i knížku, takže vřele doporučuji k přečtení. No a aby jsem nebyl tak nevděčný a jenom vás tady nepomlouval, tak jsem na dnešek přinesl i dárek pro toho, kdo bude chtít. A to sice tuhletu Beckerovu definici důsledku lásky pro ženu jsem teda vtěsnal tady na trička, takže zejména pro dámy některé, které by chtěly být i obdarovány a chtěly by porozumět více do těmhle s těm rovnicím, tak tady mám pár triček velikosti M a XS, takže s klidem po přednášce můžete vyzvednout, pokud budete chtít chodit s Beckerovou rovnicí na hrudi. Omlouvám se pánu CS. To není nabídka k sňatku už nikoho. To jste si kolego desinterpretoval. To je ryzí altruistický dar bez jakékoliv vyšší motivace. Ne, abych teda ještě dovysvětlil, prosím vás, není to tak, že jsem speciálně na tuhle přednášku připravil sadu těchto z těch triček. Ty trička jsme tiskli našim kamarádům na svatbu, protože nám to přišlo vtipný, ten citát, a všichni ty svatebčani měli na sobě ty trička a tyhle, já se přiznávám, že mi zbyly, abych jako teda se nekasal, že tady rozdáváme něco, co děláme speciálně pro tuto přednášku. Tak, pojďme teď ještě k jednomu teda souhrnému konstatování, a to sice konstatování o tom, jak se sociologie člení. V zásadě můžeme sociologii členit podle těch základních oborů, kterými se zpravidla zaobírají různí lidé.
To znamená, to, čemu jsme se věnovali na začátku, my tady v jedné a půl lekci zhruba, tak někteří lidé dělají celý život a píší o tom celé dlouhé knihy, tak se nazývá dějiny sociologie. To je prostě jedna subdisciplína, která se opravdu věnuje těm dějinám oboru, všem těm klasikům, ať už je známe nebo je neznáme. Další součást, tu střebáme nejspíš za týden, tak je část věnovaná metodám, aneb tomu, jak se sociologicky zkoumá, označujeme ji zpravidla jako metodologie. Další součást sociologie se označuje zpravidla jako teoretická sociologie nebo sociologická teorie. Ta obsahuje ty myšlenky těch soudobých sociologů, tak jako jsme si tady představovali těch pár men. A pak teda reálně se v sociologii dělá to, čemu říkáme empirický výzkum, to znamená jsou tací, kteří nad něčím takovýmhle zoufalým teoretickým nebádají, ale opravdu prostě reálně zkoumají lidi, dělají s nimi rozhovory a tak dále, jak se o tom bude vyprávět. Kromě toho se dá sociologie rozčlenit podle témat, na která se zaměřuje. A těch témat je hodně, tady ten slide určitě není vyčerpávající, ale aspoň náznakem teda, co a jak se teda provádí. Takže třeba o rodinu, manželství, jak tady naznačil kolega, se zajímá sociologie rodiny. Podotýkám, a my se tomu pak budeme věnovat samostatní přednášce, samozřejmě už nejenom o manželství, protože dneska existují mnohé alternativní formy a jsou čím dál častější. O tématiku rozdílného postavení a formování identit mužských a ženských se zajímá sociologie genderu. O obecné nerovné postavení lidí ve společnosti se zabývá, tomu se věnuje sociologie nerovností. Ani fenomén globalizace nenechal sociologii stranou, že existuje třeba sociologie globalizace. Těm formálním velkým molochům, který nám vládnou, včetně třeba fakulty sociálních věd, která vládne teď vám jako členkám a členům akademické obce, se věnuje sociologie organizací a byrokracie. Existuje třeba disciplína sociologie vzdělávání, která ukazuje na to, jak není férové, že někdo má větší přístup, někdo nemá menší přístup, někdo vůbec nemá přístup a tak dál k různým formám vzdělání. Styku společnosti a práva se věnuje samostatná subdisciplína, která se označuje například jako sociologie práva. Ekonomická sociologie se věnuje dopadům teda ekonomiky na jedince, rozdílům v příjmech a tak dál. Politickým fenoménům z té sociologické perspektivy se věnuje sociologie politická a mohli bychom jmenovat další. Tady jenom průkázku, abyste viděli, že to zpravidla ty jednotlivé obory demonstrují jednotlivé knížky, tak jsem přinesl například od profesora možného sociologie rodiny, stejně tak sociologie byrokracie a organizace od profesora Kellera. Takže vidíte, že takhle existují zpravidla jednotlivé knížečky pro ty jednotlivé obory a pak je toho samozřejmě daleko víc. Teď si jenom dovolím takovou drobnou paralelu. Teď si říkáte, no dobře, to je poměrně hodně a to ještě ten slide není úplný, tak jak to ten sociolog všechno vstřebá. Protýkám, že asi není sociologa, který by věděl všechno o všem ze sociologie, ale použiju paralelu, kterou si půjčím od kolegy, která mi přijde příznačná přirovnání k tomu, když bydlíte v nějakém větším městě, třeba Praze, aby jsme teda byli tady na místě. Tak vy, když někde bydlíte, tak to, co asi poměrně dobře znáte, je teda ten váš dům, pevně doufám, pak možná nějaká ta ulice po okolí a pak, jak jdete dál a dál, tak už je to trošku mlhavější. Tak podobně sociologové v fozovkách taky standardně teda bydlí někde v nějaké té ulici či čtvrti, to jsou ty jednotlivé škatulky a o tom ostatním něco mlhavě tuší, tak jako vy máte prostě tu mapu města, tak my máme tu mapu těch dalších sociologických oborů. Takže třeba kdybych měl já sám sebe zaškatulkovat, tak bych asi řekl, že poměrně dobře znám tuto čtvrť sociologie vzdělání, a zbytek je pro mě tak jako opravdu v mlhách tu ponurejších, tu průhlednějších. Tak teď bych potřeboval pomoct, kolik máme hodin, ale pokud dobře odečítám, tak půl. Super, to asi nepotřebuji tak přesně. A pojďme teda teď k fenoménu novému, a to sice pojmenovávání společností. A dokonce bych neváhal říct, k obsesi sociologů a nověji teda už i socioložek vymýšlení neustále nových a nových označení pro společnosti. Začněme s takovou klasickou trojčlenkou. Tu můžete najít třeba v české provenienci v knihách profesora Kellera, která říká, že pokud vezmeme nějaké to členění v čase, pak asi nejstandardnější bývá označení tradiční, moderní a postmoderní společnost.
Nicméně, nahlédnete-li do jiných textů, pak se můžete setkat například s trojicí výrazů preindustriální, industriální či postindustriální. No a nahlédnete-li třeba do Giddense, pak najdete označení zemědělská, industriální a postmoderní. Ale všechno v zásadě vyjadřuje to samé, ať jste v té první, druhé nebo třetí klasifikaci. V zásadě prostě zemědělská je synonymem tradiční, je synonymem preindustriální a tak dál. Já se teď budu držet toho pojetí, které teda razí Keller, protože se přiznám, že je mi nejbližší, ale s poklidem, pokud se vám líbí to Giddensovo, nechte si Giddensovo. To, co je důležité vstřebat, je, že teda v současném světě v zásadě všechny ty tři typy, tak jak jsme je tam měli vyjmenovány, lze nalézt, jen platí, že teda ty zemědělské, případně tradiční společnosti se postupně proměňují v ty industriální, moderní a ty případně v ty postindustriální, postmoderní. To znamená, že podíl těchto z těch klesá, podíl těch tam někde vpravo, to znamená, že sedíme teda někde se sluchátky mikrofonem u počítačů bez kontaktu s dalšími, roste. Teď prosím vás, samozřejmě tenhle obrázek může působit depresivně, že jo, protože by to bylo tak krásný, že jo, někde prostě běhat po tom poli a hrabat se tam v hlíně a naopak depresivní, že jo, sedět tam někde s těmi počítači. Ale vězte, že už v současných společnostech nebude málo těch, kteří řeknou, že něco tak ohavného, jako tenhle obrázek ještě neviděl, něco tak krásného, jako je tam napravo, že už se dlouho nenabažili, že by jsme neměli uplatňovat nějaké jednoduché hodnotící hledisko. Ostatně, až se budeme vyprávět o kulturách a etnocentrismu, tak budeme varovat před nějakým jednoznačným hodnocením těch obrázků. Máme tady pak sled označení pro soudobé společnosti. A teď prosím vás, ten slide je opravdu jenom takovou ochutnávkou, protože pro ty soudobé společnosti můžeme těch popisků, nebo pokud jo, chcete působit jako ti anglofilové, tak těch labelíků nalézt už přinejmenším stovky. Ostatně odkazuju i na krásnou teda knihu, která vyšla v češtině o soudobých společnostech z pera profesora Petruska, která obsahuje víc než 100 těch jednotlivých označení a výkladů těch koncepcí. To, že jsem si tady vybral já zrovna nějaké, odpovídá trošku nějakému mému osobnímu vkusu. V Giddensovi valnou většinu z toho neobjevíte, s výjimkou teda nějakých drobných notic jako té jeho rizikové společnosti a pak o McDonaldizované společnosti. Nicméně titulky, které tady máme, je postmoderní, v duchu teda Inglehartovy teze o postmaterialismu, riziková společnost teda z pera Becka či Giddense, postindustriální z pera Daniela Bella, McDonaldizovaná či společnost kreditních karet z pera George Ritzera a mnohé další, teda viz Petruskova kniha, kterou vřele doporučuji ke čtení. Protýkám, že má slovníkový charakter, takže když tu knihu vezmete, tak vás nijak nezavazuje k tomu, abyste museli přečíst od A do Z, ale můžete opravdu si vybrat pár hesel, která vás zajímají. Tak, začneme s tou klasickou výkladovou linií, tak jak se to běžně v učebnicích sociologie odehrává i v kurzech sociologie. To znamená, začneme na tom přechodu od tradiční k moderní společnosti. Tak v tradiční společnosti, kdybychom ji se snažili nějak charakterizovat, tak asi tím základním stavebním kamenem teda bylo to políčko, jak jsme ho tam viděli na tom idealistickém obrázku, kde teda celá ta rodina se sešla a celý rok hospodařila. Z hlediska teda nějakých těch ideologií, když budeme následovat ten Marxův imperativ a rozkrývat teda ty různé vůdčí ideje, tak určitě náboženství bylo teda tou hlavní hnací silou. Z hlediska bydlení určitě prototypicky lidé bydleli převážně na venkově, v nějakých těch větších domácnostech, ve větších rodinách. A jak konstatuje ostatně příznačně i Keller třeba v té své učebnici sociologie, výrazně omezená v těch tradičních společnostech byla role trhu, protože ty domácnosti byly dost soběstačné a na trh se v úzovkách chodilo jen jednou za čas pro nějaké věci, které se zrovna nedokázali vyrobit. Podotýkám, kdybychom chtěli nějakou historickou mapu, tak asi prostě třeba ty společnosti, které byly ve středověku v Evropě, tak ty by odpovídaly tomu popisku tradiční společnost, tak jako traktuje sociologie. Přichází pak někdy zhruba okolo toho francouzského osvícenství, jak jsme se o tom bavili už na první přednášce, teda novum, a to společnost, kterou sociologové, byť ne úplně jednotně a všichni stejně, označují jako moderní, s tím, že v zásadě základní teda teze mohou být asi následující. To, co vystřídalo náboženství jako vůči ideu, je idea pokroku a případně věda jako disciplína.
To, co vystřídalo zemědělství a půdu, jsou teda továrny a průmysl. Lidé už nejsou standardně nejvíc někde na vsi, na venkově, ale přesouvají se do měst. Potom dochází k tomu procesu, o kterém hovoříme jako o vzniku národních států, což je taky relativně velké novum. Světe div se šíří něco, čemu říkáme teda demokracie, byť nikdo úplně neví, co to je, ale popisů k tomu existuje spousty. Dochází k výrazným proměnám v populaci, konkrétně demografové hovoří o takzvané první demografické revoluci, což ve zkratce znamená následující. První proces, ke kterému došlo v zásadě v důsledku asi zlepšených hygienických podmínek a díky tomu, že teda v těch městech přece jenom o sebe lidé dbali víc než na vsích, bylo, že výrazně začala poklesat porodnost, úmrtnost, znamená lidé se dožívali vyššího věku. A s mírným zpožděním, rozumějte, v řádu nějakých desítek let, došlo taky k tomu, že lidé, jak přecházeli na ten městský způsob života, tak ženy začaly méně rodit, takže začala klesat porodnost. Nicméně, když si představíte, že nějakou dobu vám lidé víc dožívají, ale přitom rodí se pořád stejně, tak ta populace poměrně výrazně objemově poskočí. Takže došlo k opravdu poměrně výraznému nárůstu počtu lidí. Protýkám, že podobně se pak hovoří v nějaké druhé demografické revoluci, kdy jsme se dostali tedy do stádie, že už nejsme soběstační populačně, ale to už je na jinou debatu. No, další velká změna je změna na pracovním trhu, kdy dochází k dramatickému rozrůzňování těch jednotlivých pracovních operací a slovy teda sociologů výrazně se diferencují ty pracovní síly. No a v souladu teda s Kellerem bychom neměli zapomenout na to, že výrazně roste role tržní ekonomiky, dokonce Keller tuším, že se nezdráhá říct, že trh se stává v podstatě jakýmsi centrem té moderní společnosti. Když bychom tady ty jednotlivé odrážky prošli, tak v zásadě bychom mohli popsat jednotlivé procesy, tak jak je máte ostatně na tom dalším slajdu, takže si ušetříme, že o dlouhý povídání, prostě přechod k průmyslu, přechod do měst, pak teda nějaký ten demografický profil změněný, příchod demokracie, vznik masových médií, který teda provází příchod demokracie. Uvědomte si, že skutečně prostě zejména noviny, jako první teda masové médium, vznikají někde na tom úsvitu těch buržoazních revolucí a v zásadě opravdu ruku v ruce jdou s tím demokratizačním procesem. Dokonce mu určitě usnadňují cestu. Sekularizace, neboli teda proces odluky od církve, náboženství, nadvláda vědy a všechno dohromady zpravidla označujeme celý ten proces jako modernizaci. Teď prosím vás, abyste nepodlehli nějaký falešný představě, že prostě jeden večer se zaslo, byla tady tradiční společnost, druhý den ráno se rozsvítilo a byla tady moderní společnost, tak nic takového magického se nestalo. Byť možná v nějakém vědecko-fantastickém filmu by to mohli jako nafilmovat, že se to takhle jako skrz ty mimozemšťany mohlo odehrát, ale skutečně to byl, prosím vás, pozvolný proces, takže to vnímejme jako proces, teda, který procházel nějakými desítkami let. Ostatně připomeňme, že na ta úskalí modernizace upozorňoval jak Masaryk, tak Dergen třeba v těch svých spiscích o sebevraždě. Když se podíváme na to, jak na to nahlíželi teda ti klasičtí sociologové, tak máme několik těch popisků, které rámují právě tu změnu té tradiční a moderní společnosti těch rozdílů. U Dergeima například nacházíme v tom jeho spisku o dělbě práce dělení na mechanickou versus organickou solidaritu. Dergeim říkal, že v zásadě v těch tradičních společnostech, znamená někde na tom venkově a tak dál, prostě ta dělba práce mezi lidma byla taková nějaká pevně zafixovaná a nebylo z toho zbytí, nedej bože, že to jedno kolečko z toho soustrojí vypadlo a bylo zle. Zatímco teda v té moderní společnosti dochází k něčemu, co přirovnává biologickému organismu, proto organická solidarita, kde ti lidé jsou daleko víc zastupitelnější, daleko flexibilnější. Protýkám, že i kdybychom se Dergeima asi zeptali, byť samozřejmě už to není možno, tak by nám asi řekl, že teda mu přijde jako daleko lepší ta moderní společnost, potažmo ta organická solidarita, než ta v fotovkách zastaralá forma.
Marx by nás poučil teda o rozdílu mezi feudální a kapitalistickou společností. Nejsem si jist, jaké hodnotící znamenko by kam přidal, takže tady si netroufám hodnotit. Pak jeden sociolog, který se relativně vymykal tomu vnímání, že teda to nové je lepší a že ta moderní společnost nese nějaké světlé zítřky, byl německý sociolog Tenis, který rozlišil teda takzvané společenství, říkal, tam jsou ty vřelé vztahy a všechno je to takové malé, příjemné, lidské. A pak je teda ta velká nelidská společnost, je to to slavné Gemeinschaft versus Gesellschaft. A hodnotící znamínko je poměrně jasné. Ten posun byl v zásadě negativním směrem. Podobně třeba u britského sociologa, o kterém jsme se taky nezmiňovali, který razil teda směr, který nazýváme organicismus, Spencer rozlišoval společnost vojenskou a průmyslovou a říká, že se ta průmyslová, ta současná, moderní, je zase vyšší stádium a daleko svobodnější a lépe funguje. Tak jak jsme na tom s časem? 9 minut. Super. Tak a teď pojďme k dalšímu přechodu a zlomu, a ne pojďme přecházet od společnosti moderní ke společnosti postmoderní. Tak jako bych řekl, že ten přechod od tradiční k moderní společnosti, a zmiňovali jsme se o tom už na první přednášce, dal v zásadě zrod sociologii, tak tento přechod dal zrod tomu, čemu říkáme postmoderní myšlení. Protože v fuzovkách zase někdo začal pozorovat, co a jak se mění. Takže teď budu klást otázky, budu rád, když mi na ně výkřikem něco řeknete. Takže co to je to postmoderní, to slovo, které tady všude kolem nás krouží, novináři ho používají nebo nadužívají, všichni všechno o tom vědí, tak co o tom víte vy? Křičte? Relativní. Relativní, dobře. Bez iluzí. Bez iluzí, ok. Další. Ještě nějaký přívlastek, který by to rámoval. Dobře, tak teď pojďme teda k tomu konceptu té postmoderní společnosti, než to nějak úplně zahodíme za chviličku. Kdy a kde se potkáváme, ať už se slovem postmoderní, nebo se souslovím postmoderní společnost? Kde něco takového se objevuje? Proč se případně něco takového objevuje? A má to vůbec smysl, samozřejmě, si můžeme klást otázku, aby se něco takového objevovalo. A? Tak co budou ty klíčové historické milníky, které vydláždily cestu postmoderní společnosti? A nebo případně těm, kteří naopak budou zarytě tvrdit, že nic takového neexistuje, že to je fikce? Rozvoj internetu, říká kolegyně, dobře, pojďme dál. Druhá světová válka, říká kolega, co konkrétně máte na mysli? Přetlumočím těm, co neslyší, věda nemusí být jenom kladná, působí i špatně, konkrétně třeba. Koncentrační tábory, určitě bezvadný příklad. Tak, já už vás nebudu trápit samozřejmě, nicméně shodou okolností kolega, že jak by jsme řekli tím s krásným českým převzatým z angličtiny, uhodil hřebíček na hlavičku, protože opravdu prvně se začíná tematizovat ten fenomén postmoderní společnosti zhruba s tou druhou světovou válkou, kdy koncentrační tábory a pak ještě ten veselý výlet na Hirošimu a Nagasaki, to je to, co rámuje teda skutečně ty zrůdné následky pokroku lidstva stělesněného ve vědě, úplně zrůdné následky, které zrodila teda věda. Ostatně krásnou knihu o tom fenoménu, jak produktem modernity se teda nestalo dobro, ale zlo, popisuje Zygmunt Bauman ve své knize, která i v češtině byla přeložena Modernita Holocaust. Takže tam jsme teda zhruba v fuzovkách na svém, jenom podotýkám, že už před druhou světovou válkou se výrazu postmodernismus, postmoderna používalo v architektuře, takže je to v fuzovkách ukradeno odtamtať jenom do jiných kontextů. S tím, že se pak vyrojila celá ta řada těch postmoderních filozofů, postmoderních sociologů a tak dál. Tak kdo jsou klíčoví myslitelé? No, to je samozřejmě těžko říct. Ve filozofii to mají poměrně jednoduché,
tam by prostě jmenovali asi svatou trojici, předpokládám, to znamená Jean-François Lyotard, potom Baudrillard a potom možná některé z dalších zase těch francouzsky myslících. Nicméně v sociologii je to daleko těžší, protože jak uvidíme posléze, tak sociologové se k tomu přívlastku postmoderní zas tak moc nehlásí. No a otázka, kterou nechávám zatím bez odpovědi, ale odpovězte si na ní, až si povíme všechno další, je otázka, zda teda tu naší společnost, teď mějme teda na paměti, že teda žijeme asi v tom českém kontextu, takže českou společnost, můžeme označovat jako postmoderní. Nechávám to opravdu plně na vás. Tak, a teď teda trošku zklamání, deziluze z toho, že ti sociologové jsou pěkní břídilové, že se všude hovoří o postmoderní společnosti, tak jak to, že oni nevědí, co to je a vůbec nemají nějakou jednotnou definici. Tak, troufnu si říct, že opravdu jedna jasná definice nebo její širší vymezení toho, co to je postmoderní společnost, život postmoderní společnosti opravdu neexistuje. Dokonce tak, jak latiníci, že jo, mají ten citát pod hominem to sententie, co lidí to názoru, tak tady co sociologů to asi názoru prostě na to, jak to ve skutečnosti je. Dokonce je to tak, že sociologové se toho pojmu postmoderní a postmoderní společnost až trošku bojí, dokonce někteří to využívají, že to je favorit žurnalistů a vymezují se vůči tomu výrazu. Nicméně, kdybychom se snažili nějaké základní rysy, které můžeme najít napříč těmi koncepcemi, ať už filozofickými, jak sociologickými, tak asi něco bychom našli. To, co už pojmenoval v zásadě velice správně kolega, když nám tady zmínil, že tu druhou světovou válku s jejími útrapami, je nějaká ta skepse. Skepse zejména teda k možnosti toho vědeckého poznání a skepse, že nějaká ta idea pokroku, která byla o to svítecí ražena, že skutečně povede k nějakému pokroku. Další, co se vyskytuje ve vědě napříč, a sociologie se tomu nemůže samozřejmě tvářit, jakože to neexistuje, je skepse k tomu, že je možná nějaká ta objektivní věda. Další, zase když půjdeme už na tu empiričtější úroveň toho, co dělají jedinci a jak se chovají v té postmoderní společnosti nebo ti postmoderní jedinci, tak v zásadě dost výrazně se rozrůzňuje to, čemu dneska říkáme, a i to je fenomén, který je znám jen několik desítek let v sociologii, životní styly. Dokonce, a to zase pěkně třeba popisuje Bauman ve své útlé knížečce o postmoderním životě, která taky v češtině je k dispozici, ty styly, které byly okrajové, tam má tuším čtyři nějaké ty základní vzorce Zevlouna, Tuláka, turisty a hráče, tak se stávají téměř ústředními a téměř klíčovými. A pak teda v fozovkách vše je dovoleno, když bychom mohli říct tou postmoderní frází, odborně teda označujeme ten proces, ke kterému dochází jako permisivitu a někdy se hovoří o těch soudobých společnostech i proto jako o permisivních společnostech. Tak, a protože začínat novou koncepci by teď byla hloupost, tak tímto se teda pro dnešek loučím, přeju vám pěkný den a za týden budeme pokračovat.